Zítra vás čeká všechny maratonská etapa Podní Volna. Jak je to dlouhý, v čem je to složitý, v čem je zajímavá, v čem je specifická? Je specifická v tom, že vlastně celou noc nebo nemáme servis. Celý den, jo, takže pro nás nesmí se roztřískat motorka, musí prostě se nějakým způsobem rozumně dojet i časově, aby prostě nebyly nějaké problémy, hlavně s motorkou, jo, to je nejdůležitější, protože kdybych tam ještě měl spravovat nebo něco, tak je to moc složitý. Kde vlastně spíte na maratonské etapě? Nespíte doma? Uvozovka. Nespíme, jsme úplně oddělení vlastně od celého servisního týmu, přijedeme vlastně do cíle etapy, kde to tady vlastně v té Bolívii to jsou nějaké armádní střediska, takže opravdu kasárna, kde se dostaneme, vyfasujeme takový speciální baťoh. Mimochodem to zůstává potom dobrým prezentem, protože vlastně všechny propriety jsou tam označení prostě tím dakarským logem. Zase na druhou stránku je to takový úsměvný, protože vlastně když si to všichni oblíkneme, tak jsme tam jak na pionerském táboře. A když jde, tak máme ty čepičky a tohleto, a jestli je to mistr světa země koule, nebo prostě absolutní hobik, tak se to tam všechno právě jakoby sloučí dohromady. Myslím si, že to podporuje nějaký dobrý přátelství tam mezi těma v úvozovkách bohatýma a chudýma závodníkama. Vlastně nám označili pneumatiky, jo, to vlastně, jak už mám označený pneumatiky, tak už jinou pneumatiku nemůžu použít na maratonskou, jo. Takže já mám označený ty 4 kusy, co mám na stroji, plus jednu rezervu. Myslím si, že to bude zhruba jedna etapa kolem 800 a ta druhá skoro 1000, takže to bude zhruba nějaké 18 km. Náhradní díly nevezu sebou, vezu maximálně sebou vzduchový filtr, který samozřejmě musíme vyměnit, aby to dýchalo dobře v tady ty nadmocných dýškách, a ostatní věci musíme připravit dneska tak, aby to ty dva dny přežilo, a samozřejmě musím druhé přizpůsobit tu jízdu, aby jsem zbytečně nezničil ten stroj.